Zdravím, já jsem Jana a dneska bych vám ráda v krátkosti představila nástroj Keywordino od Marketing Mindru. Tak pojďme na to. Nástroj Keywordino se zaměřuje především na jednu věc. Pracuje s klíčovými slovy, která na vašem webu již fungují. A takto již vypadá samotný nástroj. V sekci klíčová slova vidíte všechna klíčová slova, na která se váš web zobrazuje. Jedná se o data z vaší Google Search konzole, ale kromě standardních metrik zde můžete vidět také hledanost a navíc také výskyt. To znamená, kde se dané klíčové slovo vyskytuje, jestli v titulku, nadpisu H1 anebo v popisku, případně jestli někde chybí. V horní části nad seznamem klíčových slov potom najdete filtraci, kde si můžete klíčová slova filtrovat podle různých parametrů. Kromě toho si můžete k jednotlivým klíčovým slovům vytvářet také štítky. Proklikem na klíčové slovo se potom dostanete do jeho detailu. Takto poté vypadá detail klíčového slova. Kromě standardních metrik z Google Search konzole, zde můžete vidět také informace o výskytu klíčového slova ve vašem obsahu. Tyto informace se aktualizují každý týden. Pod grafem níže jsou potom uvedeny stránky, na kterých se dané klíčové slovo vyskytuje a kde se vyskytuje. Pro tyto stránky poté můžete velmi jednoduše vytvořit obsah, a to v různých jazycích. Další klíčovou částí je potom přehled stránek. Jsou to opět data z vaší Google Search konzole a vidíte zde rovněž informace o organické návštěvnosti. Přes šipku vpravo se poté dostanete na detail stránky. Takto již vypadá samotný detail. Kromě informací o organické návštěvnosti zde můžete vidět také změnu stavu. To znamená informace, kdy jste na dané stránce provedli nějaké změny. V budoucnu poté můžete vidět, jakým způsobem se projevily a jestli se organická návštěvnost zvýšila. Pod grafem níže poté vidíte klíčová slova pro danou stránku. Kromě informací o organické návštěvnosti zde opět vidíte hledanost klíčového slova a také, jestli se dané klíčové slovo na stránce vyskytuje, případně kde se vyskytuje. Pokud chcete upravit obsah pro dané klíčové slovo, opět můžete jednoduše tento obsah vygenerovat. Více informací najdete na našem webu. Nástroj si můžete vyzkoušet zdarma.